Nacházíme se před nemocnicí Břeclav, jejíž zřizovatelem je Jihomoravský kraj. Já, co by radní Jihomoravského kraje pro zdravotnictví, se musím vyjádřit k některým záležitostem z poslední doby kolem nemocnice Břeclav. Bohužel měla tu smůlu, že část personálu, konkrétně 4 osoby, byly infikováni tím koronavirem. Bohužel muselo dojít k tomu, že bylo dočasně zavřeno oddělení ARO a oddělení ORL. Nicméně personál je testován a ty výsledky jsou velmi, velmi nadějné, takže v příští dnech si myslím, že dojde k významnému posunu. Nemocnice Břeclav je velmi důležitým v rámci Jižní Moravy zdravotnickým zařízením, je takzvanou páteřní nemocnicí. Její výpadek by celé zdravotnictví v rámci Jihomoravského kraje velmi negativně poznamenal. Musím poděkovat celému personálu, ne nemocnice, díky za to, ale také záchranářům, kteří zde mají svoji základnu, za to, že jsou trpěliví a i v těchto stížených podmínkách pracují pro to, aby bylo o naše zdraví a životy dobře postaráno. Potýkáme se s nedostatkem ochranných pomůcek, jsou to především respirátory, ale také roušky, proto jsem rád za tu vlnu, která se mezi veřejností vzedmula a vlastně masivně dostávají ručně a doma šité roušky. Nicméně dneska je pátek, kdy natáčíme, tak do republiky dorazila velká zásilka ochranných pomůcek. Je to 1,1 milionu respirátorů a ještě větší počet roušek. Bude to dále navyšováno během celého víkendu, takže Jihomoravský kraj distribuuje tento zdravotnický materiál do všech zdravotnických zařízení. A nejen nemocnice, ale dostane se také konečně k ambulantním lékařům, k praktikům, k zubařům, k lékárníkům, takže ta situace se teď v mnohem uklidní. Nicméně musíme být ostražití i nadále a dbát na osobní hygienu a na to, abychom dodržovali nařízení, která s touto situací souvisejí. Děkuji všem, kteří tak činí, děkuji ještě jednou zdravotníkům za to, co pro nás dělají. Přijde čas, až se to uklidní trochu, abychom jim náležitě poděkovali. Já jim děkuji už teď. Z těch novinek na základě rozhodnutí Bezpečnostní rady Jihomoravského kraje z pátku, tak připravujeme vznik odběrového místa v nemocnici Břeclav, kam po odeslání od praktického lékaře nebo od hygieny se budou moci dostavit občané, kteří budou mít podezření na koronavirus a budou se moci, tak jak to známe například z fakultní nemocnici v Brně, ze svého auta ve stanu, který proto bude určen, nechat otestovat a výsledky po jejich vyhodnocení budou dále sděleny. Takže to je jeden z dalších přínosů. Ta místa jsou v současné době v nemocnici fakultní nemocnice Bohunice, v nemocnici Znojmo a v nemocnici Kyjov dále funguje mobilní odběrové vozidlo, takže tam jezdí záchranka na zavolání k těm občanům, kteří mají důvodné podezření k tomu, že tuto infekci mají také. Takže já děkuji všem, kteří se podílejí na řešení této situace a věřím, že zlepšení je na dohled. Vážení spoluobčané, chtěl bych vás i touto formou kabelové televize informovat o aktuální situaci v Břeclavi po dobu vyhlášení nouzového stavu. Od té doby, co byl vyhlášený nouzový stav, tak se schází krizový štáb, který operativně reaguje jednak na nařízení vlády a na připomínky a dotazy občanů. Začali jsme už minulou neděli, kdy jsme zajistili ubytování asi pro 80 vojáků na zimním stadioně, kteří střeží státní hranici. A potom následně každé ráno se objevily informace, třeba například, že jsou problémy s rouškama, tak jsme operativně zajistili nakoupení látek. Chtěl bych touto cestou poděkovat všem dobrovolníkům, kteří se toho iniciativně chopili a šili po domácnostech, tak jak v celé republice. Chtěl bych touto cestou také poděkovat panu Hodonskému, který operativně celou dílnu předělal a tento týden nám našil asi 3000 kusů roušek, které jsme potom rozdělili potřebným, to znamená řidičům MHD, zaměstnancům sociálních služeb, příslušníkům záchranné služby, městské policie, no a taky jsme nezapomněli i na naše břeclavské bezdomovce. Dneska v této době ještě roznáší tyto roušky strážníci městské policie. Ještě jsme museli operativně řešit, jednak jsme zřídili dětské skupiny pro zaměstnance složek integrovaného záchranného systému a sociálních služeb. A na základě doporučení vlády, že se seniori nad 70 let
nemají vycházet ven z bytu a domů, tak jsme se rozhodli a domluvili jsme se s dobrovolníky z Adry a z Charity a budeme jim zajišťovat donášku jídla a nezbytné nákupy podle jejich požadavků. Nechali jsme udělat letáčky, které jsou teď distribuovány ode dneška přes víkend, budou všem seniorům podle seznamu. Já bych chtěl říct jednu věc. Jednak bych chtěl poděkovat všem dobrovolníkům, co šijí roušky a co budou nakupovat jídlo a roznášet obědy. Na druhou stranu bych vás všechny chtěl požádat o to, aby jsme dodržovali všechny nařízení vlády, protože jsme na jedné lodi, dotýká se to nás všech. A já osobně věřím předsedovi krizového štábu vlády, panu profesorovi Prymulovi, že pokud budeme dodržovat veškeré nařízení a předpisy, tak si myslím a tomu pevně věřím, že tak do měsíce se situace u nás stabilizuje. Ještě bych vás chtěl, prosím vás, informovat o chodu městského úřadu. Tento týden byly úřední dny pondělí, středa od 8 do 11. Teď včera, nebo dnešní den, se celý úřad desinfikoval. Příští týden bude městský úřad uzavřený, bude pondělí a středa otevřena dopoledne, pouze podatelná. Prosím vás, pracovníci, část pracovníků bude neustále na úřadě úředníku pracovat, ale pokud možno, všechno vyřizujte si telefonicky nebo elektronicky. Já bych v první řadě z tohoto místa chtěl poděkovat majoritní většině občanů Břeclavi a jejich návštěvníků, že nařízení, která jsou vydaná vládou na základě jejich usnesení a doporučení, že je skutečně dodržují. Samozřejmě se naskytáme nebo setkáváme se s těmi, kteří neradi přistupují na tato omezení, která se neradi podrobují jejich komfortu, a s těmito občany, buď to je vedeno příkazním řízení blokové na místě, anebo případně samozřejmě v těch horších případech i správní řízení. Samozřejmě zaznamenali jsme u těch nerespektujících občanů i nedovolené překročení státní hranice mimo místa stanovená vládou. Tyto osoby byly zadrženy a předány policii České republiky. A samozřejmě z tohohle místa chci hlavně apelovat na občany, aby ty nařízení dodržovali, protože pokud je budeme dodržovat, budeme zdraví my i vy. Chtěl bych upozornit občany, že se nacházíme v krizovém stavu, že vládou je vyhlášen stav nouze, a za této situace jsou samozřejmě daleko vyšší postihy, ať už trestně právní, tak samozřejmě v příkazním řízení i ty blokové. Takže prosím vás, skutečně vyvarujte se jakýchkoliv poplašným zprávám, jejich šíření. Opravdu v dnešní době tohleto nestojí za to. Velice těžko se to vyvrací, ať už na sociálních sítích nebo jiných médiích. Nelze takhle. Děkuji. Já bych chtěl z tohoto místa uklidnit a ubezpečit občany Břeclaví, že o jejich bezpečnost je postaráno. V tuto chvíli se v ulicích nachází 4 dvoučlenné hlídky, které nepřetržitě patrolují, a pokud by zjistili jakékoliv porušení, ať se nestydí a zavolají na linku 156. Jsme tu skutečně pro vás a pro vaši bezpečnost.